Pampers Splashers jsou ty pravé plenky pro vodní radovánky. Tím jsou tak jedinečné. Ve vodě se nenasáknou a tak poskytují miminku pohodlí jako běžná plenka. Mají dvojité okraje, které zabraňují protečení. Snadno se sundavají. Jednoduše je roztrhnete na straně a je to. Mají na sobě veselé obrázky a vypadají skoro jako plavky. A maminky je milují. Co o nich řekli? Vyberte si tu pravou velikost pro vaše děťátko. Pampers Specials sežerete na Fido.cz.